hráčem utkání nezvolen podle hlasování fanoušků Tomáš Souček. Tomáši, gratuluji i vaší dceři, kterou tu máte sebou na rozhovor. Jo, děkuji za ocenění, jako vážím si toho vlastně každý ocenění a jsem hlavně rád, že jsem klukům mohl pomoct k dnešní výhře. Vy jste dal gol z penalty, kterou jste v minulém zápase vlastně neproměnil. Byly tam nějaké vzpomínky na to, nebo jste prostě se na to vykašlal a šel jste to kopnout, tak jak jste řekli? Tak je vždycky nepříjemný kopat první penaltu po tý, co nedáš, protože dvakrát za sebou, to je hodně složitý. Golman mi ještě říkal, budu stát, protože co si pamatuju, tak poslední penaltu jsem mu dal doprostřed, ale věřil jsem, že skočí a naštěstí se to povedlo. Jak náročné dnes to utkání bylo, protože to vypadalo, že jste hodně museli bojovat o tu výhru, že jste museli hodně dřít, hodně soubojů podstoupit. Jo, věděli jsme, že vlastně dokud to bude 1-0, tak s náma budou cítit tu šanci. A vlastně to bylo vlastně, pak když jsme to otevřeli vlastně na 2-0, hnedka přišlo 3-0, takže je škoda, že jsme nedali na to 2-0 dřív a mohl ten zápas probíhat v klidnějc. Vy jste v posledních utkáních začal zase dávat góly, tak jako to bylo v minulé sezóně. Tak se dá si to už v téhle sezóně, dostáváte se do té aktuální, té nejlepší formy? No pořád musím říct, že to musím takhle zaklepat, protože ono to je nahoru dolů, ale jsem rád, že vlastně teď to tam padlo a doufám, že to bude jenom přibývat, protože když můžu týmu pomoct už jakkoliv vlastně i do defenzivy, ale těma gólama je to ještě hezčí.